jako aktivisti, nasraní. Policie České republiky jménem zákona důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené krizovým opatřením vlády pro pohyb a pobyt osob na veřejně přístupných místech má souladu s paragrafem 43 odstavec 1 písmena B zákona o policii vyzývám k tomu, abyste se nadále nezdržovali na tomto místě v počtu vyšším než dvě osoby. Krizové opatření stanoví povinnost pohybovat se na veřejně přístupných místech nejvýše v počtu dvou osob. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Policie České republiky jménem zákona důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené krizovým opatřením vlády pro pohyb a pobyt osob na veřejně přístupných místech má souladu s paragrafem 43 odstavec 1 písmena B zákona o policii vyzývám k tomu, abyste se nadále nezdržovali na tomto místě v počtu vyšším než dvě osoby. Krizové opatření stanoví povinnost pohybovat se na veřejně přístupných místech nejvýše v počtu dvou osob. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Zaprcáč. Policie České republiky jménem zákona. Policie České republiky jménem zákona. Důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené krizovým opatřením vlády pro pohyb a pobyt osob na veřejně přístupných místech má souladu s paragrafem 43 odstavec 1 písmena B zákona o policii vyzývám k tomu, abyste se nadále nezdržovali na tomto místě v počtu vyšším než dvě osoby. Krizové opatření stanoví povinnost pohybovat se na veřejně přístupných místech nejvýše v počtu dvou osob. Neuposlechnete-li této výzvy, dopouštíte se protiprávního jednání a může proti vám být použito donucovacích prostředků. Já jsem pustil psy, vole. To nejsou tam. Ale to říkám, ale...